Tohle je honza. Honza by rád prodal své auto a koupil nové, ale neví si s tím rady. Není divu, protože dobře prodat ojeté vozidlo není vůbec jednoduché. V bazarumu za jeho udržovaný vůz nabízí málo peněz a prodej přes inzerci mu přijde složitý. Také se bojí toho, že koupí vůz, který není tak úplně v pořádku. Znáte to. Ojetý vrak, stočený tachometr, ale samozřejmě v top stavu a s plnou výbavou. Naštěstí Honza objevil karizmo. Karizmo je služba, přes kterou může výhodně prodat svůj vůz a nový vybírat z nabídky předem zkontrolovaných automobilů. Celé to funguje jednoduše a hlavně bez starostí. Díky karizmu prodal své staré auto za vyšší cenu než prostřednictvím bazaru či inzerce. O stavu svého nového vozidla dostala přesné informace, takže ho nečekala žádná nemilá překvapení. Stačilo mu pouze si svůj nový vůz za drobný poplatek rezervovat u prodávajícího nebo si ho nechat dovést až domů. Honza vám skazuje. Karizmo to je prodej a nákup aut bez starostí.